Neradili. Tak co mi, že bejtíte, če do píči. Že potřebuji nějaký songy. Just pick some AP. A si víte, co si pustím za songy? NCS. When it hurts like this. OK. Každopádně, chlapci, musím. To tady samozřejmě na YouTube. Dámy a pánové, já vás zdravím u vás na YouTube. Děkuji pěkně za lajkuse a komentáře, které jsem ještě neviděl, ale je mi jasný, že tam jsou určitě pěkný a proto nevím, aby like na toto video. Pro každý jeden like se počítá i ten tvůj, dej mi ho a uděláš mi tak tím velikou radost. Samozřejmě, dámy a pánové, musím to oznámit, že je nebo na Twitchi september až do 23. září, kde máte suba pouze za půlku, takže jestli se to mě a mou tvorbu, rozhodně na tím uvažujte. Ještě chcete vidět tyhle maratony live, Twitch se čekáte velmi na opat 0-4, každý den 16:00, pravdeme hrát Gravese, užijte si to, nazdar, salut. O jeden rok to nebude kulturista, jako chat. Popravdě, já mám sílu, okej? Okay? Já prostě mám svaly. Prostě fakt velký. Problém je, že teďka, jak jsem prostě trošičku cháloval, tak prostě trošičku na ty svaly se prostě trošičku dala jiná vrstva něčeho. Ale prostě já mám prostě perfektní postavu. Okej, chat, to je realita, okej? Okay? Tak nám ukážte kliky. Chávo, chat, klidně s váma dám dohodu, že prostě, jestli rožinu nedám 50 kliků na jednou, tak vám kýpnu 100 subů. A když ne, 50 kliků je hodně, 50 kliků nikdo nedá, čiště z vás nedá nikdo 50 kilů, nikdo. Bereme, no já to neberu, ale. Dostal jsem od tebe bídu. Najpli jsme opata. Fáko, vole, do píči, vole. Kam zrovna jsem prostě byl u baru, to myslím, že bylo jak asi po čtvrtý by hodili a tam jste šel znova a šel si koupit pivko. Najpli jsme opata. Fáko, vole, do píči, vole. Jsem čurá svoje pivko, musím dobře. Ale dáme, koukej. Já jsem takový myslel, že jste sekuritáci první. Přišlo mi 150 lidí sem na stream od tebe. To jako, vole. Chudák, do píči, jste v Kenzi dostal hroznou bídu. Bylo totálně hody na mě a poslal jsem ho do prdele, ach jo. OK, moment. Co se staví na Graves setup? Black Cleaver, Static, teda Phantom Dancer. Pak Infinita asi. OK. Bož, vy si myslíte, že Graves na topu je píčovina, že? Já ukážu právě opak. Já mám nápad, chat. Já jsem vymyslel nový build. Já postavím Essence Thriever. Vlastně to je píčovina, že? Protože já nemám moc basicy. No, ale, no, to je jedno. Chod, ty moje ruce, já nevím, co s tím fakt je. Ah, oh, co to má, ten Ramus? Ok, preventivně si ho mutnu. Pingy ještě nechám, jestli mě ještě jenom mutnu, teda pingy ne. A ani nevím, jakoby, jak funguje Graves. Ještě mi to jakoby někdo můžete vysvětlit, že jo? Bum. A ani pomalu nevím, co ten čempo jakoby má zaspěli. Co? Jo, mu ukradl to, že jo. A jo. To je píčus, kámo. Perfect. Perfect. Říkám chlapci, že to je playable, prostě ten. Kde je na topu? Jo, proč je nesmrtelnej? Prosi... Proč šel do tebe s pasivkou? Protože by mě stejně dohnal. Akorát by ztratil tu farmu, kterou tady měl. Já mu ten Ramus, abych ho ležit. Press scroll, pérem po držce. Čekám, ho vyhrávám, já mám furt brečí, furt. Jak on, jak se odzadit, jestli těmi minanama, jak šel? On je fakt na straně, šel furt za těmi minanama. A to je třeba fakt nejhorší Graves, jak prostě jedně a jo, nebyl ne je. Je prostě, on nemůže utočit přes ty miniony, takže... Co to je začnem pak proti tobě? Sion. A nehraj to, je to pěkná sračka. Tak, teďka co se začím budu dělat, je asi furt pushovat. Protože on takhle ztrácí farmu, když se to asi ani neuvědomuje ten píčus. A jestli půjde back, tak mu to nechá napušuju. OK, jde back, takže napušovat rychle. Mrtvej? Není. Utíkej! Dobrý! Nice! Nice air, ticho kámo. Já jsem zapomněl, že to blokuje basicy, chápeš? Já myslím, že mu dám basic, ale tam byla to tureta. To jsem zapomněl u Graves, to bych ani nepěkoval na top. Má vlastně tu pasovou brukovnici, že jo? Taková to pošmání je to docela good.
Oh, nice. To si až prdel. Unlucky. Ok, já jsem se takhle. Čemu vůbec je attack speed u něj? Úplně hovnu, že? 40 man je dost, ty kokos, jsem myslel, že to bude tak 10. Co je za stavu za 2k? Že bude celý další měsíc bez day off. Což nevím, jak zvládnu se školou. Ale je to sub goal, viď? OK. Tak krásně si za ně farmí. To docela vyčilený boom. To se tady se mě někdo dělá prdel, ne? Bože můj. Jsem dost slabý do píči, jsem říkal třeba, že budu brát teďka miliardu, jakoby, z toho Gravese a beru nula, totální píču, beru totální. Do kolika vidíš stream, vůbec netuším. Ale musím ráno brzo vstávat, protože jdeme do té posrný Teplice. Proč Teplice? Jdu tam za jedním velice známým youtuberem, neboli Bubou, a nebo Zakazmu. To se dozvíte velice brzo. Takový, proč mu beru nula, tomu Sajonovi? Má víc armor jak ty AD, jak to je true. Do prdele vole, to je pičovský čep, to je retardovaný kámo. A tady čtu, tady Anička hádá s tím Garanuje 69 CZ. Jakoby oni furt píše, aby mu koupila suba, ale on dávno suba má, a Anička mu to furt píše, a je totálně nasraná, už totálně. Ten týbe furt, Anička, prosím, koupi suba. Ten týbe už dávno suba má dávno. Jako ten wavekin, ty koko, takhle se to zdá, že to je fakt silný čem, okej. Okay. Ale realita je taková, že to není moc dobrý. Kamu, já mu nic neberu, sleduj to, já mu nic neberu. What the fuck, já mu vůbec nic neberu. Kamu, to není tak, že třeba, že bych mu bral nula. Já ho beru minus. What the fuck? Výborně. Výborně, boys. Pojďte. Oh, nice. Kamo, ten Nunu je tak OP, že i bez vady tě rozjebe. Sleduj to, prostě Nunu. Kamo, on mu dá taunt a ten Nunu ho nemá za sekundu. Ok, nice. Výborně. O kurva! Come on! Proč máme třeba AFK jungle? Aha, on teďka šel back. Tak já mám 3% cooldowny, okej. Okay. A budu mít 40%, mám 11 sekund cooldown na Ečko. A budu mít ještě jeden, co tady něco. A jak auta, tady ta meta je fakt jenom o tom, kdo má jde bez mý stanky. LOL! Jako kámo? Vy píče na meta tanka, jako tady ta meta je jenom o tom, kdo má víc tanků. Jenom o tom, kdo má víc tanků. Oni mají dva tanky, my máme jedno, takže prohrajeme automaticky. Myslím, že nikdo by mi teďka nemůže dát 1v1. A za ně se fakt krásně farmí. Za ně by mě bavilo hrát jungle. Opatrně. Care boys. Nechci pas zbytečně, prosím. Jo. Já nevím, kámo. Prostě tank meta. Ježiši, kámo, Helzy chce, abych hrál toho Jump Kinga, a když ho dohraju, tak mi dá donate 5000 korun český. Já si myslím, že bych to dal. Ale, jakože bych to chtěl dneska rašovat,
Jako, hele, máme teď, odehrál jsem nevím kolik, 6 maratonů. Jako, hele, 5K za to, že dohraju Jump Kinga. To je docela nice nabídka. No, fuck, obojil jsem prohrál, no, ale byla to dobrá hra. Největší damage z celý hry. Byla to fakt dobrá hra.